Dobrý den. Já mám velkou radost, že k dnešnímu rozhovoru přijala pozvání radní pro Prahu 2, paní inženýrka Jitka Urbánková. Dobrý den. Dobrý den. S paní Urbánkovou jsme měli možnost se potkat a seznámit, je s projektem nesoudíme, pomáháme a s poradenským pracovištěm linkou pomoci. Její zřizovatelem je Hnutí pro život a paní Urbánkovou vlastně to široké spektrum, jak péče o klientky nebo ženy v tíživých životních situacích, ale i nabídka projektu Nesoudíme, Pomáháme, velmi je zaujal a vyjádřila mu podporu. Já bych se ráda zeptala, paní Urbánková, co vás vedlo k tomu, že jste vyjádřila podporu projektu Nesoudíme, Pomáháme? No tak vlastně na té schůzce tak jak jsme to probírali a to co mám vlastně já v gestci bytovou politiku tak Jednoznačně vnímám, že pro mladé rodiny, pro mladé lidi je teďka poměrně složité založit rodinu vzhledem k tomu, jaké jsou náklady na bydlení, jakým způsobem vlastně můžou začít fungovat tak, aby děti třeba pak ve škole mohly chodit do kroužků a rozvíjeli je tím správným směrem. To znamená, téma mladých rodin je něco, co je mně extrémně blízké a co bych chtěla podporovat i na půdě Evropského parlamentu, kam teda v tuto chvíli kandiduji. Ráda bych určitě zmínila ty věci, které, které, vaše klientky vlastně můžou, můžou čerpat. To znamená, jsou to, jsou to věci i typu podpory finanční v rámci toho, když třeba někdo má hypotéku a říká si to nezvládneme, aby jsme to utáhli, ufinancovali a asi to není vhodný, vhodný, čas pro to, aby jsme měli buď to další dítě, anebo aby jsme teďka zakládali rodinu. Vlastně to je i jeden, jeden z bodů, který jsem v tuhle chvíli v rámci bytové politiky, na který jsem hodně apelovala a který jsme v rámci rady schválili, je to též podpora pro mladé rodiny, které vlastně můžou zažádat o městský byt a můžou zažádat i o to snížené nájemné, tak aby v rámci te, toho rozjezdu, kdy plánují tu rodinu, protože je to i pro rodiče, kteří teprve se zamýšlí nad tím, že rodinu budou mít, tak aby vlastně vůbec měli šanci tohleto řešit. Vzhledem k tomu, že jsem radní na Praze 2, tak všechny tyto pravidla se vztahují pro městskou část Praha 2. Máme tam i uh, samozřejmě nějaký, uh, nějakou takovou klauzuli o tom, že ten člověk by měl být občanem Prahy 2, uh, měl by mít trvalý pobyt uh, po dobu pěti let, ale to je logické, protože městská část by měla se starat o občany, který jsou v rámci, v rámci té lokality. Uh, ty vaše aktivity, které který děláte, právě přesahují i samozřejmě rámec Praha, Praha 2. Hmm. A to je jedna z věcí, která mě i v tuhle chvíli velmi oslovila, protože v rámci Evropského parlamentu chci mít hmm. gesci právě těch mladých rodin zdravotnictví a sociálu, kterému se sice moc lidí nevěnuje, je to taková okrajová část, ale já věřím tomu, že to je klíčová oblast, kterou je i na poli Evropského parlamentu nutné začít řešit, protože opravdu ty podmínky pro rodiny nejsou úplně lehké. Hmm, tak Doufám, že si z toho vašeho, z té vaší nabídky budou inspirovat i jiná města, jiná části. Já mám radost, že na Praze dvě, kde sídlí naše poradna, takže máme i, pokud budeme mít klientky z Prahy dvě, tak budeme vědět, kam je nasměrovat. Já bych se ráda vrátila ještě vlastně k tomu našemu setkání. Vy jste měla možnost se účastnit programu v u příležitosti pochodu pro život. V sobotu 6. dubna mohla jste vlastně slyšet a vidět lidi, kteří, lidé, kteří podporují, pomáhají intenzivně nečekaně těhotným, ale také jste mohla vidět příběhy žen, které, kterým bylo pomoženo, co, co to pro vás znamenalo, nebo jak jste to vnímala? Vy, co jste zmínila, v rámci těch vašich aktivit, vím, že to není úplně jednoduchý, že máte i spoustu odpůrců. Z politiků se k tomu moc jako nikdo hlásit nechce, právě proto, že to je kontroverzní a někdy, někdy to i vypadá, že třeba vás ta protistrana chce jako v uvozovkách <laughs> přijet, ale já to beru úplně jinak. Já si myslím, že ty věci, které, děláte, ten rank lidí, kteří, kteří mají Chtějí zájem rodinu zachovat, chtějí zachovat jeho tenství a chtějí uh, pokračovat, ale opravdu jim v tom vadí nebo uh, jsou překážkou jiné faktory, tak uh, ta vaše organizace je přesně ta, která jim může pomoct a vlastně může se to uh, dotáhnout do fungujícího, uh, fungujícího jakoby, konce i uh, v rámci toho rodinného vztahu. Jsou to třeba děti, kteři, které jsou třetí, že, uh, které pak uh, se, se zadaří a ta rodina. Nás s tím úplně nepočítá a stejně jim to naruší ten rodinný rozpočet, například právě v rámci té hypotéky, když počítají s tím, že to zaplatí a v těhotenství je vlastně vyřadí z toho, z toho provozu, myslím, toho, toho hmm. pracovního, kde vlastně pak na jedno místo dvou, dvou platů nebo mest mají ten příjem jenom jeden a ve výsledku to pak může ovlivnit celou rodinnou atmosféru. Já ještě se samozřejmě. Samozřejmě, potkávám i s dalšími organizacemi, trošku jinak směřovanými, ale ten výstup je vlastně totožný. A to je, že ty lidi v rámci této doby to nemají jednoduchý. Opravdu. A myslím si, že ekonomický faktor by v rozhodování o tom, zda má člověk si zajistit rodinu nebo nemá, neměl hrát takovou roli, jako ji dnes hraje. To můžu potvrdit, protože jak kolegyně, tak já sloužím teda na lince a často lince pomoci na našem poradenském pracovišti a často právě je to malý byt, malé auto, další dítě, Většinou to třetí, už si nemůžeme dovolit, budu muset jít na potrat. Takže přesně tam, tam my se snažíme pomáhat a, a mým zájmem, za nesoudíme pomáháme, za který právě ten projekt, který nabízí spoustu pomoci, široké spektrum, je, aby se o něm vědělo. To je asi asi to nejdůležitější, a to je uh, vlastně i směr, kterým já bych se chtěla i v rámci toho Evropského parlamentu ubírat. A to je podpora středně příjmových uh, skupin obyvatel, protože úplně třeba na tom konci toho řetězce, kte kteří uh, čerpají nějaký sociální systém, tak uh, většinou jsou informováni i o možnostech, anebo mají možná trošku větší přístup k tomu. Ale uh, ty lidi, kteří opravdu nikdy nečerpali žádnou sociální dávku, nikdy je ani. Nenapadlo, že by vlastně na něco mohli mít nárok, nebo že by něco mohli, mohli získat třeba v rámci nějaké takovéhle organizace, jako je ta vaše. Tak myslím si, že. I v rámci vlastně zdražování energií jsme k tomu přistoupili, nebo já jsem k tomu přistoupila v rámci té bytové politiky, takže jsme i zaslali našim nájemníkům vlastně informaci o tom, že v případě, že mají problém s tím finančním jako teďka financováním těch služeb a energií. Takže určitě se můžou na nás obrátit. Navázala jsem spolupráci s Úřadem práce, kde jsme, kde jsme vlastně zajistili nějakou takovou hladkou komunikaci mezi tím klientem, který třeba opravdu s úřadem práce vůbec nikdy do styku nepřišel a tohle to je vlastně i skupina lidí, kteří, kteří nejsou zvyklí tu pomoc hledat a kteří třeba v rámci i těch vašich aktivit jsou nakonec překvapení, jak je možné, že něco takové dlouho vůbec existuje a že o tom nevěděli. Takže co se týče určitě těch ginekologů, tam je to, tam je to správná cesta a zase tak jak vy to máte i v těch svých sloganech a já bych se toho držela, nesoudíme, pomáháme, prostě pomoc, jak říkal jeden z vašich kolegů, tak to si myslím, že je ten směr, kterým já to vnímám. To znamená, není cílem někoho přesvědčovat a někoho lámat, aby to těhotenství udržel v případě, že jsou rozhodnutý a ta žena má rozhodnutí, že prostě nechce, tak tam ale asi není to ten váš klient, který přijde do té poradny a který by tu pomoc chtěl čerpat, ale je spousta lidí a troufnu si říct, že to je velká většina, která, když už třeba se to stane tak a o těhotní, tak určitě zvažují, že by tu rodinu chtěli. Ale pak třeba převládnou nějaký ekonomické faktory nebo jiný, které je vedou k tomu, že to odloží a řeknou si teďka, ještě by to nebylo vhodné. A ono takový odkládání, ještě by to nebylo vhodné, vím to sama ze svý zkušenosti, že pak člověk vlastně by ten čas nenašel nikdy. A tohle to si myslím, že v našem přetechnizovaném světě je jedna, jedna z věcí, která, která, možná stojí za zamyšlení a vzhledem k tomu, jak nám stárne populace, jak vlastně mladých rodin je nedostatek oproti tomu, kolik máme seniorů a v tom systému tak ho máme nastavený, tak vlastně i ta mladá generace by měla financovat ten, ten sektor toho, těch, těch seniorů tak v našem zájmu je podporovat rodiny, podporovat to, aby ty lidi opravdu mohli mít, mít děti, aby to nepřinášelo stres a vlastně nějaký další negativní věci do těch rodin, aby věděli, že to prostě jsou schopní zvládnout a aby se spíš zaměřili na to, jakým způsobem ty děti rozvíjet, jak to pojmout tak, aby jim to dělalo radost a aby jsme vlastně i vychovávali generaci, která která zase bude jako stabilní a bude, bude schopná i v rámci pak dalšího fungování zase pro tu Českou republiku mít nějaký ekonomický přínos. No, myslím, že Přemýšlím, jestli se nepřestihuju na Prahu dvě. <laughs> Ale <laughs> určitě máte, máte pravdu, že často ta střední třída, pokud se dostane do této situace, mají hypotéku, tak vůbec netuší, že by mohli se na někoho obrátit, protože samozřejmě jsou sociální případy mm -hmm. a mají auto, mají byt, jen mají hypotéku, ale vlastně neví kudy kam, protože přesně když vypadne ten, pří, ten jeden příjem a proto jsem ráda, že Hnutí pro život právě prostřednictvím mm -hmm. toho projektu nesoudíme, pomáháme, je schopno uhradit až roční roční zpátky hypoték právě těmto rodinám, aby vlastně ulevil od toho ekonomického závazku a to dítě se mohlo narodit. Mm. A tohle to je přesně to, co mě jako řeknu šokovalo v tom pozitivním slova směru, e, protože takováhle organizace nebo jsem neměla možnost potkat takovou organizaci, která by třeba takovýhle servis nebo takovouhle nějakou pomoc nabízela. A to je vlastně, já to vnímám. Právě z toho svého ranku té bytové politiky, že tohle to je ten nejdůležitější faktor, když ty uh, rodiče opravdu neví, jestli to budou schopni utáhnout, anebo to pak přináší extrémní stres, že to vlastně uh, může končit i rozpadem rodiny právě z těch finančních důvodů. A uh, tak, jak jsem si uh, zjišťovala i z různých jiných organizací, tak opravdu ten ekonomický faktor, bych řekla, že minimálně 80% je. Uh, je vlastně formou nebo, nebo v důsledku nějakých ekonomických uh, záležitostí, že ty lidi um, nemůžou pak uh, se volně rozhodnout, jestli, jestli tu rodinu chtějí nebo ne. Vy jste vlastně uh, právě v, v součástí toho programu vystupovala maminka, kterou jsme doprovázeli, kde také bylo nečekané těhotenství a uh, přesně rozhodovali se, bylo to velmi dramatické nakonec se rozhodli díky naší podpoře v těhotenství pokračovat. Tam teda nakonec si místo pracovníka na farmě, který by byl placen rok, aby ta maminka mohla, protože pracovala na farmě, aby měla klid, tak nakonec si teda rodina vybrala příspěvek na opravu velkého auta, které už měli a tak se to sama vlastně mohla vidět, takže tady vlastně to, ta, to široké spektrum, ale to, co vždycky ty naše klientky říkají, že vlastně a díky tomu, že my nejsme závislí na žádných státních financích, protože nás podpořují obyčejní lidé, jak já říkám o dobrých lidem, dobrým uh -huh. lidem, tak vlastně můžeme tu pomoc dát hned. To v případě právě různých dávek, ale institucí, ano. i ty, na které třeba my následně odkazujeme, tak víme, že ty klientky musí žádat, dokládat různé uh -huh. dokumenty. My samozřejmě nějakým způsobem také šetříme tu situaci, také jako vyhazujeme peníze z okna, ale ale jsme schopni pomoct hned. Hmm. Což, je, což je, myslím, to klíčové, a vy jste to řekla úplně správně, protože v rámci toho uh, státního sektoru ty instituce uh, i tu pomoc... Uh, Prostě nemůžou poskytnout ze dne na den, anebo těch programů je strašně málo. A tohle je, to je důležitý, protože ten člověk, když právě se dostane do situace, kdy teď tu pomoc potřebuje a může, můžete ji nabídnout, tak to je vlastně klíčový moment, kdy pak ta rodina třeba je možný, je možný aby, aby ji zachovali. To znamená, to je, to je asi přesně to, co je potřeba u nás. Bytová politika, to je, to už se samozmíňovala, to je docela problém, takže uh, myslím si, že by bylo vhodné, kdyby se naši představitelé taky zamysleli nad tím, jak vhodně podporovat uh, rodiny, aby byty nestály to, co dneska stojí, co jsou extrémně a mm. anebo aby byla možnost nějakého dlouhodobého, pro nájmu a tak dále. Hmm. To, co, to, co říkáte, vzhledem k bytové politice, tak určitě tohle to jsou věci, které kor v Praze jsou na pořadu dne. Máme nedostatek bytů na druhou stranu. Uh, ty náklady, které se s tím spínají, jsou právě pro rodiny velmi velmi jako náročný, aby to ufinancovali. Takže eh, rozhodně postrádám teďka z, z půdy nebo z vládní <laughs> eh, nebo ze strany státu nějaký systém, který by, který by mohl, mohl podpořit, protože i v minulosti byly třeba možnost nějakého úvěru nebo půjčky, která nebyla až tak úročena, tak, aby ty lidi třeba mohli pořídit bydlení anebo nebo v rámci nějakých družstevních možností, což teďka prostě vůbec není a opravdu, jako řekla bych, když bych já byla v té situaci, že teďka potřebuju někde bydlet, že chci založit rodinu, tak vím, že to jednoduchý jo, určitě není. To máte pravdu, nedávno jsem se potkala v kadeřnictví s lékařkou, pediatrině říká, nějak tam zaslechla téma, že dcera kadeřnice nemůže otěhotnět a že to teda řeší doma, že už jí asi 35 a, a tak. A ta paní doktorka Mladá říkala, no, když ono je to těžké, Nejdřív potřebujete dostudovat, ano. potřebujete nějakou praxi, abyste si našetřili na tu hypotéku. A teď mě je 2,30 a taky už bych ráda. jako, mm -hmm. jo, A zase už jsme u toho odkládání. A jak říkal pan docent Fajt, to je špatně. Pak to přináší ty komplikace. Hmm. A my se právě snažíme zase i na půdě a, získat podporu v podstatě veřejnosti pro vysokoškolačky, aby, aby vysokoškolské studium ano. plus těhotenství nešlo proti sobě, ale aby naopak vysoké školy podporovaly těhotné matky. A Abyste měla vlastně možnost vidět zase hmm. maminku vysokoškoláčku, která tam vystupovala. Tak vlastně snažíme se i na této půdě, protože přesně to odahování a mateřství není, hmm. není nic pro naši zájem nebo naši společnost. Ne, vlastně. no, já, já musím jenom podepsat to, co jste teďka řekla. Eh, ohledně studiem na vysoké škole já jsem eh, byla taky ten případ, kdy jsem studovala, pracovala a ještě k tomu měl, měla dítě. A proto tyhle ty věci chápu a myslím si, že se eh, že stojí za toto podporovat, protože je to extrémně složitý a člověk, eh, jako když, když nemá dostatek vůle, tak tak to třeba může řešit jiným způsobem. A e, přesně to odkládání, tak aby žena začala vlastně kariéru po vysoké škole, aby někam nastoupila, aby měla nějakou praxi a mohla se dál rozvíjet, tak to rozhodně jednoduchý není. A pak to je okolo těch 35 let, kdy už vlastně ten reprodukční věk není úplně jako nejvhodnější. To znamená, e, ty aktivity, které děláte, a i proto pro ty mladší uh, lidi, aby věděli, že zakládat rodinu se dá i dřív, <laughs> ne, <laughs> ne až ve 40, <laughs> To je to, je, to je určitě dobrý. A proto to zase koresponduje s těmi mými pravidly uh, bytové politiky, kde jsem uh, chtěla, aby jsme měli začleněný právě i. Uh, Plánované rodičovství, hmm. aby to bylo o tom, že ty lidi, když chtějí mít dítě a přesně potřebují si našetřit třeba na tu anuitu, k tomu, aby mohli čerpat nějakou hypotéku, tak aby ne, všechny peníze nevydali za nájemné a pak vlastně nemají možnost, nemají možnost se třeba rozmnožit to další potomstvo. Takže to je, to je určitě chválihodný. A co se týče těch. Ty osvěty, tam tam bych chtěla právě se tomu i na půdě Evropského parlamentu věnovat. Mám i zahraniční společnosti, které, které vlastně působí po celé Evropě, které se věnují rodinné politice, ne v těch mm -hmm. intencích, co vy, co vy děláte, ale spíš v takovým tom osvětovým, osvětovým programu, tak, aby ty lidi na ty rodiny mysleli. Tak to se mi, to se mi líbí, ty vaše vize. Doufám, že že se připojí mnoho, mnoho společností a mnoho.

půdě Evropského parlamentu a uh, uvědomí si, že opravdu prostě vlastně není budoucnost, že když nebudou děti, ano. když se nebudou rodit děti demograficky, když to vidíme, že narodilo se o 10 tisíc dětí méně oproti ano. předchozímu roku. Takže opravdu tady to vypovídá o tom, že ta situace je celkem složitá. to bych chtěla upozornit třeba i na samoživitelky, nebo tý, uh -huh. ne samoživitelky, ty se, myslím, celkem dobře postaráno, ale matky podnikatelky. Uh -huh. Jo, zase nemáte nárok. vlastně natorskou. nebo tak. i ta podmínka 270 to je prostě vlastně často pro ty ženy hmm tak významný, že skutečně se rozhodnou pro ukončení těhotenství, protože ano. nechtějí být jako na nule. Co, hmm. co s tím? Tohle to jsou věci, které já v tom programu pro, no. pro občany Prahy dvě mám, protože tohle to je možnost samozřejmě, kdy, kdy oni můžou v rámci toho, že teda tu rodinu chtějí založit nebo nebo otěhotní, tak můžou mít snížený nájem, to znamená pak je to něco, co může ulehčit tomu rozpočtu rodinnému a je to, je to, třeba impuls pro to si taky to dítě nechat a začít o tom přemýšlet, protože tak, jak vy jste i řekla, máme tam kategorii i pro samoživitelé, protože oni to nemusí být jenom matky, můžou to být samozřejmě i otcové, kteří zůstanou s dítětem sami. Tam ten program je nastavený trošku jinak, není to tak jako ta dlouhodobá podpora, tak jak je teda pro ty samoživitelé v rámci sociálního systému, ale je to třeba tak, když i podnikatel nebo někdo, kdo uh, funguje bez jakýkoliv uh, pomoci v rámci sociálních věcí, tak uh, se stane najednou třeba samoživitelem, tak, anebo se ty rodiče rozvedou, tak v tu chvíli vlastně máte úplně jinou situaci a pokud nemáte kde bydlet, nebo je to zase finanční zátěž, tak je to pak dopad na ty děti, který třeba jako to nevnímají úplně jednoduše a zase jim to dává nějaký vzor do života, to znamená, když ta matka nebo ten samoživitel je v rámci aspoň nějaký základní pohody, že ví, že má kde bydlet, že to utáhne, tak, tak vlastně ta rodina taky může fungovat jinak. A má, my tam máme právě možnost toho sníženého nájmu v takovémhle případě na rok. A očekáváme, že vlastně po tom roce by se ten samoživitel měl nějakým Došku. způsobem už být schopen zase postavit na vlastní nohy, ale já i z toho globálního, nebo z toho pohledu jako obecného vnímám, že je strašně důležitá ta pomoc hned. A to je to, co vy, to, co vy děláte, protože když te, ten člověk se odstne v situaci, kdy potřebuje to řešit, potřebuje konkrétně třeba finance, tak místo toho, aby si bral někde nějaké uh, úvěry, které pak uh, vlastně vedou k dluhový pasti, hmm. tak uh, rozhodně preferuju to menší třeba finanční obnos, který ho ale tady tady toho úplně tady toho kolečka vlastně vyváže a ten člověk je schopen pak na sobě pracovat sám a nepotřebuje nic dalšího a nestane se mu to, že se vlastně dostane do cyklu nějaký dluhový pasti. Takže tohle to beru i z toho preventivního pohledu jako velmi velmi jako důležitý a to, že vy jste schopni pomoct hned, si myslím, že je, že je jako pro Lidí, kteří třeba o tom ještě nevědí, že i taková možnost je, je klíčový. Mm -hmm. Já říkám si, jak je na tom městský rozpočet, když vlastně tam jsou nějaké náklady s tím spojené, tak jestli to, tak jestli bychom to mohli doporučit i ostatním městem, tak, takovéhle ulitby. Uh, tak. <laughs> uh, já to řeknu jinak, v rámci naší městské části, my ten rozpočet máme jakoby velký, uh -huh. uh, my máme finance, který, který v tuhle chvíli ještě zhodnocujeme různými způsoby, takže u nás není úplně jako ten problém s tím, že bychom neměli z čeho, ale uh, v rámci toho bytového fondu, kde já mám tři tisíce bytů na starosti, tak samozřejmě všech tři tisíce bytů nemůže být použito na tady ten způsob, aby se financovalo, ale nějaká část, která pak připadá na tyhle případy nebo na tu podporu toho bytov, vlastně bydlení pro, pro naše občany, tak je to, je to ufinancovatelný a naproti tomu zase pronajímáme byty vlastně v rámci tržního, komerčního nájmu, ze kterého by zase měla být pak možnost to finančně i udržet do budoucna. slyším, že budete kandidovat do Evropského parlamentu a tak si říkám, jak jste se k tomu všemu vlastně k té politice dostala? <laughs> jestli mi to z nějakou tu eskapádu? <laughs> no. Já jsem pracovala v soukromém sektoru. Na Praze 2 jsem vlastně spolupracovala s Nutím Ano už od roku 2014. No a Nějak s chodou náhod jsme prostě usoudili, že by nebylo že by špatný v rámci té uh, politiky Prahy 2, jestli bych se chtěla zapojit víc a vlastně jsme se domluvili na uh, umístění na kandidátní listinu a od té doby se vlastně můj život, co se týče toho denního fungování, uh, změnil trochu jiným směrem. A uh, já si myslím, že protože právě nejsem ten politik od začátku, který jenom razí nějaké hesla, ale mám zkušenost z toho praktického života, tak vždycky přemýšlím na tu druhou stranu a, k té své agendě se snažím přistupovat tak, jak bych asi chtěla, aby ta městská část mi pomohla v případě, že se dostanu do takovéhle situace. A to vlastně i eskalují pak ty věci v rámci té bytové politiky a v rámci, v rámci té pomoci. Já si myslím, že Praha 2 je určitě krásný, krásný rang a i bytová politika je to jedna z mého pohledu ze základních životních potřeb toho člověka, musíte mít, kde bydlet a musíte mít, uh, co jíst. No a následně vlastně uh, vzhledem k tomu, že budou volby do Evropského parlamentu, tak jsem nad tím přemýšlela a domluvili jsme se, že, že by asi stálo za to, aby v rámci evropské politiky tam byl někdo, kdo bude zastupovat i tu sekci toho zdravotnictví, sociální uh, oblast a hlavně teda podporu mladých rodin, která je mojím mojím tématem a kde chci, aby uh, opravdu my Evropani jsme měli možnost uh, zakládat rodiny a, a nějakým způsobem i, i se o sebe uh, dobře postarat. Já, mě, já budu teda trošku osobní, protože jsme mluvili o rodině a zeptám se, se jak, politika převrá, jak politický život převrátí rodinný život. <laughs> no, z časového pohledu se mnou to určitě jednoduchý není, protože mám toho programu hodně, ale to se nezměnilo, to jsem měla i před tím vstupem do politiky, ale mě vždycky to pohltí. Jo. Takže se snažím dělat maximum v té oblasti, vždycky přemýšlím o tom, co by se ještě dalo, nebo v případě, že třeba se setkám s nějakým příběhem nebo s nějakým osudem toho člověka, tak se snažím na tom zamyslet vždycky i z toho celkového pohledu. Nejenom paní Nováková řeší takovýhle problém, ale možná jsou i další lidi, kteří se do té situace dostanou. Máme nějaký způsob, jak se jim dá pomoct, nebo máme nějakou možnost, která se dá nabídnout? Protože to, co tady ještě nezaznělo, a to, co je vlastně uh, takový moje moto, je, že. V rámci toho sociálního uh, pohledu bychom měli se zaměřit opravdu víc na ty, na ty lidi, kteří, kteří fungují, kteří se ne, nedostanou do toho státního sociálního systému, protože právě oba dva třeba pracují, mají nějaký příjem a přesahují to například o tisíc korun, ale pak je všechna ta, vlastně. ta, uh, ta zátěž vlastně na nich hmm. oproti tomu člověku, který třeba tu práci nemá a spolehá zase jenom na ten sociální systém. Takže tohle to je třeba oblast, uh, kde já bych chtěla víc působit a chtěla bych, aby jsme měli možnosti i pro ty středně příjmové rodiny uh, nějakým způsobem vlastně čerpat pomoc, anebo hmm. aspoň mít uh, třeba okolo sebe právě organizace, které, hmm. které zase se specializují na různé hmm. uh, ty oblasti a mohou, uh, mohou pak těm lidem pomoct, protože ne všechno se z toho státního rozpočtu dá uh, vlastně financovat, ale na druhou stranu, uh, pokud vy máte, vy máte aktivity, které víte, že jsou přínosné, Viděla jsem ty lidi, kte kteří, kteří, vlastně díky vaší pomoci teďka se, se vlastně posunuli. Tak to myslím, že je důležitý a že je důležitý, aby právě třeba i ta odborná veřejnost nebo i v rámci toho politického spektra ty lidi měli, měli možnost ty informace získat a třeba je i doporučit minimálně k tomu, aby, aby se s vámi ten člověk potkal a mohl sám usoudit, jestli je to pro něj vhodný nebo ne. Co na to říká rodina? <laughs> Co na to říká rodina? Já myslím, že oni, oni vědí, že mám, že mám takovýhle směr. <laughs> já, jsem, já jsem i, někdy byla jsem se podívat nedávno v dětském domově, kdy Kdy jsem si říkala, že do budoucna třeba bych chtěla změnit, změnit osud minimálně jednoho člověka, třeba si vzít i dítě k adopci nebo, nebo do pistonské péče, nicméně to bude vyžadovat, abych, abych trochu zvolnila v té, v té pracovní části, takže, takže já věřím, že po těch krocích třeba pokud se povede a v Evropském, v Evropském parlamentu budu mít ty šanci ty věci prosazovat a vlastně posouvat, tak po té Potom angažmá třeba, třeba bych ráda i, i se směřovala tímhle směrem a, a i konkrétní osud jednoho člověka změnila. Teď vlastně podpora v Turánu mi vytane na mysl média. Mm -hmm. Jakou máte zkušenosti třeba teď, když se snažíte nějakým způsobem prosadit s médií, máte nějakou zkušenost? Pozitivní, uh, negativní. Já, já víceméně jako nemůžu říct, že bych měla nějaké negativní zkušenosti. Uh, já se vždycky snažím to vzít z toho pozitivního směru a ne tak, aby, aby, člověk jenom nadával na to, že něco nefunguje, ale spíš se snažil hledat právě ty cesty, které můžou víc k tomu zlepšení. Jo, takže i v rámci nějakých rozhovorů nemám pocit, že, že by to, že by to jako mělo směřovat tak, aby to bylo negativní, anebo že ani ten, ten rozhovor tak to nevedem. Takže opravdu moje agenda a ty věci, které dělám, jsou jednoznačně koncipované do toho, do té oblasti pomoci a to, aby ty věci mohly fungovat. Přesně tak. Takže nesoudíme, pomáháme. <laughs> a paní radní, paní inženýrka Jitka Urbánková, děkuji moc. Já děkuji <laughs> za pozvání. Děkuji.